Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď jsem o hodně větší. No teďka jsme v Černý labuti, v galerii, kde vlastně probíhá vlastně takový seriál výstav, součást pražského kvadrienále, a tady se vlastně budou střídat takhle asi 8 umělců, kteří mají něco společného s divadlem. Takže jsem sem vybral prostě takový výběr z mých obrazů, a jsou tady vlastně i třeba 5-6 let jakoby starší věci. Je tady vlastně přesně patrný takový můj vývoj i takový jako témata, který mě tak zajímají. No. Takže vlastně tady jsme v takový vlastně lesní sekci. Tamhle je taková halucinační sekce a tamhle ve vedlejší místnosti vlastně jsou takový ty nejnovější obrazy, kde já tak akcentuju prostě takový noční život. Mě hrozně i baví si třeba lehnout jako do trávy a jenom tam sledovat prostě takový ty porosty, lišejníky a takový ty úplně strašným takovým jakoby snem je se tam jakoby zmenšit opravdu jako tisíckrát a chodit tam v těch lišejnících, a bohužel to prostě jako nejde, tak se snažím to aspoň tak udělat jako v obraze. No. Kde vlastně vznikla ta tvoje potřeba malovat všechny ty figury tak nějak jako znetvořeně, zdeformovaně, že vlastně to nejsou úplně ty reální obrazy? No já jsem měl takový období jako snů a tak, a jsem tak různě jako experimentoval. Já jsem měl prostě takový sny, že jsem prostě, tady tohle byla moje realita, no. Nejsou to až takový noční můry děsivý? No to možná někdo říká, ale pro mě ne, jako ono, to je tak půl na půl. Mě to jakoby neděsilo, já jsem tady tohle jakoby viděl, že jo, na vlastní oči. Ale ty, co to jakoby sleduju, tak z toho vlastně mají takový negativní pocit. Proto i třeba vlastně tady tyhle, bych řekl, tady tyhle zmutované obrazy, tak se třeba tak neprodávají, jako právě třeba tady tyhle, ty umírněnější, nebo ty kavárenský. No a tamhle ti přímo figury i vystupují z obrazu. No to je vlastně taky, to je takový můj sen právě. Já jsem to chtěl hrozně jakoby znázornit i takovou tu třetí polohu, jak vlastně vystupuje vlastně ten, aby, že ten obraz vlastně má takovou tu nevýhodu té plochosti, tak já jsem se snažil vlastně vystoupit ještě ven do toho třetího prostoru. No. Strašně bych to chtěl umístit právě na nějaký, na nějakou technoparty, nebo že to je vlastně určen jakoby přímo pro ty lidi, kteří tam jako jsou, no. Protože tak tam ty lidi různě tak jako i třeba mají úplně změněný vnímání, že jo, právě tím, že tam jsou na nějakých houbách a takhle, takže vlastně se dostanou úplně do jiných ploch, si myslím, že tady to je vlastně člověk, teda ten obraz vlastně určený pro to, aby ho člověk viděl v nějakém zhubovaném stavu, no. Tohle to je moje takový zimní studio, kde já vlastně přes zimu tvořím, pokud vlastně nemůžu být venku na zahradě, tak jak se vlastně trošku ochladí, tak se přesunu sem a jsem tady v tom sklepení, kde mám teďka takový provizorní ateliér. No. A já jsem vlastně takový jako vševýtvarník, že vlastně co je něco jako, co má něco jako takový společné jako s výtvarnýma věcma, tak vlastně jakoby dělám. Zároveň dělám teda i tu scénografii a i jsem dělal vlastně nějakýho asistenta třeba architektovi a tak. Tady tohle je vlastně, to je představení pro Rokoko, pro který já jsem dělal scénu. To režíroval Zdeněk Potužil a je to vlastně veřejný deník. Olina houbičky se to jmenovalo přesně, to je z roku 99, tak proto jsem vlastně dělal výpravu, kostýmy a scénu. Skoro okolností jsem v tom vlastně hrál a ještě tam hrála Aťka Janoušková, Monika Zoubková a tak dále. Tady hraješ hned ještě někdy vůbec? Ne, já vlastně snad minulý rok nebo takhle jsem definitivně skončil v tom roku, kde jsem byl asi 15 let nebo 14 let v angažmá a asi 20 let jsem tam hrál, tak jsem tam byl takový zasloužilý herec.
a vlastně jsem s tím úplně definitivně skončil. Vlastně teďka se věnuju vlastně tady těm výtvarným záležitostem. Tady mám vlastně, a to jsou i třeba takové zakázky, nebo takže já třeba teďka jsem dělal nějakou restauraci někde v Otrokovicích, tak tady vlastně tam jsem dělal takový nástěnné fresky. Jsou vždycky nějaký takový pětimetrový záležitosti. Jsem tam byl asi měsíc, tady tohle má taky asi 6 metrů jako na šířku. Tak tam jsem si tak vyhrál tadyhle. To je vlastně taky, co jsme dělali s tou naší skupinou Hurá. Tak to je vlastně na ten karneval, to jsem dělal takovou masožravou rostlinu. Tady je takový mozek, tady je vagína, tady jsou takový oční žlázy a zuby. A docela vtipný bylo, že do té vagíny vždycky v noci vlezl nějaký opilec a nocoval tam v tom. Tady tohle to je nějaký jako rozpracovaný, já vždycky tak jako experimentuju nebo takhle, tak tady jsem, to je vlastně úplně tak rozdělen, že jsem to, tak jsem si včera nebo předevčírem tak jako hrál trošku, že to je vlastně na nějaký dřevo a já jsem tam jakoby obkresloval ty letokruhy a snažil jsem se vlastně do toho udělat nějaký jakoby tvar takových hlav a chtěl bych z toho udělat takovou halucinaci, no ale třeba to jako nebude dobrý, tak to tak spálím a zničím. Tamhle je ještě vlastně taky třeba takový nedodělan torzo jako něčeho, ale já tady fakt mám jenom takový polotovary vždycky, takže že to je vždycky fakt takový ve fázi nějakých příprav nebo tak, že to je vlastně takový nemocný člověk, on pak bude mít i takovou jako lidskou pokožku a tak a bude mít jako pravý oči, a, ale to je zatím jako ve fázi přípravy, no. A tady tohle je vlastně taky jako jedna věc, co teďka poslední dobou je docela jako jak pravidelně jakoby děláme, tady tohle je teda jako starý, to ještě snad jako ze střední školy, to je vlastně taková karnevalová maska z nějakých těch žižkovských masopustů, on je to teda takový obrovský, ale no a já k tomu mám přímo i takový jako kostým, že k tomu mám pak takový velký ramena a tak a on je jakoby docela vtipný, jak je to takový zvětšený. Tak, se mi možná trošku zvětšila.